Václav Škop absolvoval vysokoškolská studia učitelství v Praze. Následně byl učitelem v Rychnově nad Kněžnou a poté více jak 40 let učil na katedře tělovýchovy Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové. Vystudovali jsme tělesnou výchovu a ruštinu, ale podařilo se nám oběma, jak manželce, tak mě i se podařilo na farmacii dostat a já jsem byl těch 44 roku na Pedagogické fakultě a vlastně jsem věnoval celou tu činnost přípravě učitelů tělesné výchovy pro základní a střední školy. A tělesná výchova se propsala i do volnočasových aktivit pana Škopa. Jeho velkou láskou je cyklistika a je až neuvěřitelné, že ve svých 86 letech téměř každé ráno na kole ujede kolem 20 kilometrů. Kolik jste dneska ujel? Dneska jsem tam dal 30. Nebo 25. No. 25 přesně, ale jindy třeba zase víc, ono záleží, kolik má člověk času a jaký je vítr. Protože my tady máme takovou zajímavou stanici. Tamhle jsou, když se podíváte, jsou komíny opatovické elektrárny. A podle nich, tam jde kouř, tak podle nich se vždycky volí trasa. Jo, protože jinak jezdíte pořád proti větru na kole. To je taková zásada. No ale jinak jsem chtěl poděkovat všem radním Hradeckého města, protože to, co nám připravili cyklistům tady, že můžeme prostě po straně se dostat do Hradeckých lesů. A tam je nespočet krásných upravených cestiček, širších, uších, no prostě krása. A nejen cyklistika je jeho velkou láskou, ale také dechové nástroje. No tak já jsem začal u skautu v roce 1948, když přijeli z Žembory, ale pak jsme se dost jako rozešli, protože jsme vlastně byli 15 lety, 14 lety žáci, jo, tak nás ten vítr roznes po světě. No a pak zase postupně se scházíme a hráli jsme, jenom že smůla je v tom, že už nás tam je těch původních méně, no ale přijdou nám pomoc jaksi jiní, takže tohle, to, co tady hrajeme, je hudba skautská. No pak ještě jsem hrál donedávna ve VČE, hrál jsem také v orchestru města Hradce Králové, ale bylo toho moc a pak už jsem to nestačil. S manželkou také společně zvelebili historický dům v Kuklenách, kde pravidelně pracuje na zahrádce. A dokonce má i doporučení, jak se udržet v seniorském věku v dobré kondici. Je potřeba ráno prostě vstát, omýt se trošku vlažnou nebo studenou vodou a nezapomenout se prostě rozhýbat. Jsou to všechno pohyby rukama, nohama, třeba vynikající je násada na koště, který se dá za záda, ono vás to srovná, protože my všichni chodíme ohnutí, že jo. Pak jsou všelijaké gumy, kolečka, s kterým pravidelně jezdím, aby to břicho tady nevyčuhovalo. No a to mě tak si zůstalo od toho dřívejšího. No a pak, jak jste viděli, přijde sekání, přijde kolo, přijdou nákupy a přijdou jiné věci, no to je běžný.